Víš, co je hvězdicový pochod? Nemám tucha. Ale dostaneš mapku. Papa, super pojmy, ale žijeme v 21. století. Já jsem ti na začátku říkal jednu věc, že to máš něco jako voják, a ne nějak, jako nějaký vymr***** tramp. Pořádnej kalup chci vidět! Přijdi si to čtu doprava! To to furt seká, vole! Nech fungujou, závěra! Čau, tady Honza Hanko. Kapitán Pojman, pojmy, čau. Vysokář, bývalý speciál. On se za to stydí, nevíme proč. Čau diváci, tak těšíte se na dnešní díl? Jsme tady na 3 dny, takže já se zařadím do výcviku s výsadkářema a my chceme ukázat vlastně nejtěžší bojovou techniku, s kterou disponujete. Ona není až tak těžká, ale vy jste rychle přesouvající se oddíl, že jo? Vy musíte být jako mobilní, rychlý, netahat sebou krámy a podobně. Co sebou taháte největšího? Jako myslíš zbraň? Tak největší zbraň, kterou sebou taháme, to uvidíš zítra, to je kulomet NSV, ráže 12,7, z toho si zastřílíš. Tohle to je kajman, což je stroj, kterým přesouváte ten kulomet, ze kterého potom střílí tady třeba za jízdy, že jo? To budeme taky dělat? Jasně. My jsme přijeli, ale zároveň nevíme, jestli odjedeme, protože už se nám podařilo zapadnout. Jak říkal, jsme rychlá výsadková pěchota, takže se s toho musíme nějakým způsobem vybrat, tak je to na tobě. Máte aspoň nějakou lopatu nebo něco? Aha, tady lítají lopaty, vzduchem, super. Takže před? No, chtěl jsi s námi na cvičení, tak jsme ti to splnili. No jasně, no. Podařilo se nám vyhrabat se. Naštěstí. Co tady ten kajman dělá, proč ho používáte? Tady ty vozidla jsou nejlepší, které teď v současné armádě můžeš najít. Nikdy se nezahrabeš, nikdy. Nezapadneš. Nikdy. Tak viděl jsi fasádny, kde budeš bydlet, to je žlutá budova, tam budeš to mít jako takový svůj kutloch na tyhle ty 3 dny, ale moc času tam nepobydeš, maximálně se ohřeješ, najíš a pak zase budeš někam ťapat do lesa. Máme pro tebe připravený pochod, střelby, přípravu před střelbama, čištění zbraní. Tak, vyfasoval jsem tady tu postel, helmu jsem dostal s noktovizorem, dostal jsem na starost zbraně, mi se nikdo neukradne. No samozřejmě, musíš si to hlídat, tu zbraň. Starat se dobře o zbraň, vlastně o dvě, tady. Jedna, druhá. S tím, že zítra ráno začínáme pracovat, začínáme makat. Tak, dobré ráno, zbraně připravený, uvidím, co se na mě chystá. Zima docela venku je, takže snad to vydržím v pohodě. Tak. A nazdar. Hele, dobré ráno. Čeká na mě. Je 6.30, 7 budeš před barákem, začneme topografii. Budeš dělat kolometáka, vem si sebou mapu, vem si nějaký pítí, nějakou sváčů, budeš pochod nějakých 5 až 8 km maximálně. Tohle bude tvoje zátěž, poneseš to jako voják. To je ta slavná minimi, kulomet, tak jdem na to. Takže si na půl civil, jak vidíte, na půl voják. Když nemáš maskáče, tak co, tak aspoň něco. Já mám dělat co, jaký je můj úkol. Víš, co je hvězdicový pochod? Nemám tucha. Ale dostaneš mapku, tam máš zakreslený body, v podstatě na tobě, jakým způsobem ty body budeš překračovat, jestli půjdeš od prvního k druhému, tam jde o to, že ty vlastně musíš číst ten terén. Podle té složitosti terénu se rozhodneš, jestli půjdeš z bodu A na bod C nebo na bod D. Je to vlastně na tobě, jak to udělat. Váš cílem toho je projít všechny ty body. Když půjdeš jakoby tou nejkratší cestou, tak je to nějakých 6,5-7 km max. Poslední body budeš... A tyhle, ono se to strašně pronese. Jo, je to těžký, no. Hele, co budeš dělat, kdyby se ztratil? Když se ztratím, no tak se musím najít, no. Půjdeš na nějakou hlavní komunikaci? Tady v Česku je to jednoduchý, tak se porozumíš po krajině a vidíš civilizaci hned, jo. Tady je těžký se ztratit. Ne, jasně, ale abychom tě zase našli, takže půjdeš na hlavní komunikaci, na ty se budeš prostě držet do té doby, a než se nenajdem, nebo než by někdo přijel. Tady je problém se signálem, takže půjdeš po té asfalce a až najdeš signál, tak nám prostě zavoláš. Bacha na to, jsou tady rybníky, zamrzlý, tak nechoď po ledu. Už tak si vystřílim ledem cestu nahoru. A, starý tím. Můžeš to zkusit. Nějaký dotaz ještě? O, nemám, můžu tak vyrazit. Výborně, můžeš. Před. Tak ještě, jo. To vypadá, že tady něco procházelo. Nějaký zvířátko. Srnka Lenka tady byla? No, to nebude sranda urazit to. Musím se trošku zorientovat v mapě, kde jsem. No hele, mapa super pojmy, ale to ti asi nikdo neřekl, že žijeme v 21. století, takže mapy.cz, bumbác. No ale... nevím, já jsem fakt úplně totálně bez signálu. Takže nevím, jestli se mi vůbec načte nějaká mapa, že budu muset jít asi nakonec podle té papírové mapy. Mám tam několik bodů, kterýma mám projít, takže teďka bych se měl nacházet na tom prvním, pokud nejsem úplně blbej. Prakticky bych měl projít celou tady tou planinou. Jsem se tady zasekl až po kolena. Mě sledujou dronem kluci, natáčej, kdo ví odkač. Ta zbraň se pronese jako prase, co se musí nechat.
Zase nade mnou letí dron. Snad je to dron, co jenom natáčí, a ne žádný sebevražný dron. Asi to vemu tady podél stop od zvířat. Ti vědí nejlíp, jak chodit. Tamhle musím. A je to ohrazený. Ohrazený elektrickým drátem. Pěkný výlet po ránu. Tohle místo, další bod, na který mám dorazit, jsem tady. Nejvíce mi osvědčilo držení té zbraně, jako jsem se učil u čestné stráže. Držet to prostě takhle. Chodí v tom sněhu, není žádná lambáda. Typu už mám na sebou takový dva kiláky, takže jsem tak v jedné třetině. Další bod mě vede tamhle do lesu. Nevím, jestli to bylo řečeno, jestli to má mít celý jako skrytě nepozorovaně. Nicméně přes tady tu planinu, kdybych to vzal, tak samozřejmě by to nebylo úplně nepozorovaný. Nemám na to ani kamufláž zimní, takže mám pocit, že to je ten hvězdicový pochod, jenom o tom se dostat na ty určitý body, najít je, prostě to ujít. Ale třeba se mýlím. Rážím tamhle tím směrem. Všude jenom bílo. Nic jiného, jenom bílo. 1 hour later. To je další bod, kam jsem se měl dostat. Další bod bude někam do kopce. To minimi je sice pěkně těžký, ale to je docela praktický. Vidím docela hezky do dálky, mám tam záměrný kříž taky na tom. Dokáže to fungovat tak jako dalekohled trochu. Potřebuji se dostat ven z lesa. Myslím si, že jdu snad správně. Paráda, jsem ven z lesa. Nevím, jestli to tamhle vidíte, tam v dálce je věž, kam se mám dostat. To by měla být moje cílová stanice. Tak čau, lesa. Potuček. OK. Musím to být. Jo, tohle vypadá líp. Se dá přebrodit. Aha. Hop. Jo. Támhle to je ono. Teď jsem spad. Tyba, tak válečná zóna. Vy si tady hrajete? My už jsme připravení, přišel jsi pozdě. Protože jsme tě sledovali dronem, co jsi asi všim. A jsem ti na začátku říkal jednu věc, že to máš nic jako voják, a ne nějak, jako nějaký vymr... Tramp, takže vojáci to nosí v ponosu, to znamená, že ruku máš... No počkej, já jsem to okoukal u čestný stráže. Ne, my nejsme vojáci na parádu, my jsme vojáci na to, aby jsme bránili a bojovali. Takže jak to mám nosit, tak mi to ukáž. Takhle se to nenosí, takhle jsi to měl mít. No jo, tak ono jako 7 kiláků s takovou těžkou krávou, kdybyste mi aspoň dali popruh, tak OK. Hele, výmluvy si nech. Okay. Takže, hele, ten vrchol bude třeba z Kajmana, což je vlastně takový to jsou rány jako nejvíc nejlepší zaměstnání, který děláme. Výsadkovýho pluku. Tak, je to vlastně naše nejsilnější zbraň, kulomet NSV. Je to původně kulomet, který byl montovaný na tanky T-75 a je to vlastně jakoby primárně protiletecký kulomet. My jsme to upravili tímhletím způsobem jako naše armáda, aby jsme měli v té věži jakoby co největší palebnou sílu, protože to má velký dostřel. Jak vidíš, u spolujezdce je druhý kulomet, to je PKB. Oba ty kulomety jsou kulomety ruské výroby, nejsou špatný, ale už jsou po platné době, takže musí se s tím naučit střílet, musí se s tím naučit pracovat, aby si s tím byl pak schopen zasáhnout cíl. Já ti teď předám klukům. Okay. Jsou to specialisti z komanda, umějí to, střílejí s tím denodenně. První, co tě naučí, je ta manipulace. První ty střely budou samozřejmě statický, když si to v klidu vyzkoušíš nabít, vystřelit, zamířit a tak dále. Až to budeš trošku ovládat, uděláme dynamickou střelbu, to znamená, to vozidlo se bude přesouvat. Jasný. Budete mít jakoby nějaký úkol, což bude takový vrchol tohohle výcviku. Nazdar, chlape. Nazdar. Jaký jsou instrukce? Jsme ve věži, věže ovládatelná na 360 stupňů. Ovládáš
Já chci vidět, jestli vystřelíš první, mě zajímá, co to udělá. Dobře. Ty vole. Tak ho, chceš to zkusit? Od ještě dvěš, jo? Jo, jdu na to. Jsem to asi minul. Jo, tak znovu. A zkus na té 12. hodině. Ten nejdál? Jo. Když se podíváte, co z toho lítá, jsou obrovský. Pojmi, co to je za ráži tohle? To je 12,7 ráži. To, když to proletí člověkem, toho musí rozsekat, ne úplně. Nechci být před kulometem. To, co si stáhl dneska celý den, tak no. Teď za odměnu si z toho zastřílíš. Kulomet FN Minimi, belgická výroba. Jaká biologická? Belgická. Špatně slyším asi už po těch střelbách. Belgická výroba, je to hlavní zbraň výsadkového družstva. Máme takovýhle krásný náboje. To je moderní zbraň to. Ano, můžeme vystřelit ve stoje, kleče. Kolik to má takovýhle zásobník nábojů? Je to schránka a každá ta schránka má kapacitu na 100 nábojů. Docela velká šance, že to tam vystřílím. Přesně tak. Odjistím, namířím. Má to velký zpětný ráz? Udi. Aha, OK. Trošku to s tebou hází. Tak jdu na to, jo? Páskujeme. Nahodím to dál. Tak, zvednu. Pojďáš do středu, zaklapneš. Začneme v leže a uvidíme, co to udělá. Odjištěno a jdu na to. Zkusím z kleče, jo? Počkej tam klidně delší. Já zkusím ve stoje. Pořádně se do toho postav, jo? Pohodě? Jo, dobrý, ne. Dobrý, takže dneska jsi vyzkoušel střílet ze všech kulometů, kterýma disponuje náš pluk. Dneska večer si to ještě vyzkoušíš vlastně to samý, ale vyzkoušíš si to v noci, vyzkoušíš si to s nokťákem, uvidíš, jak to je jakoby komplikovaný, složitý, proč na to neuvidíš. Tak jo, nachystal jsem pro tebe cvičení. Budeme k tomu používat tady ty binokuláry a k tomu budeme používat tady tyhle ty bíboly. To je tady to. Přesně tak. Jasně. Funguje to jako takový jako ukazatel. Používáme ho na zbrani pomocí tady tohle, vidíš. IR paprsek. Tady ta technika, co na sobě máme, tady ty noktovizory, já bych to strašně chtěl, on to stojí stovky tisíc. Dneska to bude moje první zkušenost s tím a jsem zvědavý, jaký to bude, jaký bude celý ten zelený svět. Vy diváci to taky uvidíte, protože my to budeme natáčet skrze ty noktovizory, takže to, co uvidíme my, uvidíte i vy. Takže přes ten D-ball, tak ten vyzařuje nějaký IR světlo, který vlastně okem normálně není viděno. Takže když je nepřátelská strana, která nemá noktovizory, tak vy si na ní pěkně zamíříte a ona nevidí, že na ní míří. Leda, že by měli taky noktovizory, pak by to mohli spatřit. Přesně tak. Tenhle ten D-ball svítí i červeným laserem, jako je to třeba ve filmu, ale tohle se mu třeba nepoužívá. Slouží taky jak nějakému navádění, že? Hlavně přesně tak. V noci navádíš nebo ukazuješ nějaké místo, cíl. Jdeme na to. V čem bude spočívat to cvičení, které budeme dělat? Půjdeme v lajně, rozestu mezi náma bude 2 metry, budeme střílet na torza, budeš střílet 2 rány, já 2 rány, takhle se budeme střídat. Když budeš mít závadu, schováváš se za mě, když já budu mít závadu, schovávám se za tebe. Vysvětleno. No, mi to jasný, jdem na to. Já natáčím a mladej se učí. Jsem vedle tebe, jo? Držím si svoji line. Jsme ready? Jsme ready. Tak jo, pojď ho. Pojď. Budeme stát na místě, dáš 2 rány levá, 2 rány pravá.
a teď pořádnej kalup. Pořádnej kalup chci vidět. Tak jaký máš dojmy? Byla to bomba. Líbilo se ti to? Já jsem strašně nadšenej. Jsi zmrzlej? Ani ne. Ne? Jakože hřeje mě štěstí. Tak jsem velmi rád, protože tě ještě čeká minimálně tak hodina, hodina a půl střelet. A to tady z Kajmana, takže okay. Tak jak si cílel ve dne, tak aha, teď si to vyzkoušíš v noci zase s nokťákem. A já jsem měl ještě, tady Pavel je zajímavý mladý voják, výsadkář, že bychom s ním udělali rozhovor do podcastu na Hero. Jo, ježišmarja, to je jeho přání. Jo, není problém. Tak fajn. Nejhorší pochod na 35 km, 25 kilama. Přiš přes noc, že jo, až do rána. Se kterým útvarem se nejvíc poštěchují výsadkáři? Myslím, že se všema. Oni si dělají srandu z nás, my si děláme srandu z dělostřelců, z tankistů. Co se mi nabízí, tak výsadkáři versus speciálové. My tady v Chrudimi říkáme, že všechno je béčkový tým Chrudimi, jo? Ale samozřejmě to není pravda. Práce specialáku je jiná, než je naše, jo? Prostě teď ta moda je, že všichni musí mít fousy zarostlý, vypadat jako hrozný drsňáci, jo? Pár nějakých bad guyů, který se ti pohybují někde před tebou a ty tam prostě pošleš dlouhou dávku, že to funguje jako psychologická zbraň, protože když to začne někde štěkat, ty lidi taky nechtějí umřít, jo? A zalezou někde. A my teďka už konečně přicházíme na kulomety noční střelba. Tak jdem to tady rozsvítit trochu, ne? Tak jo. Rozsvítíme oblohu. Tak střílej na ty zadní, jak to rozsvítil. Jo, jdu po ní. 12 a tahle. Jo, jo. Přijelo. Tahle ty, dobrý, beru je. Jsme ready, můžem? Jo. Jinak pojďte se na tu oblohu, jak jsou krásně vidět hvězdy. Hotovo dneska. Už nám odbí 12. skoro. Jako dnešní den byl fakt dlouhý a zítra nás čeká ještě, jsi říkal, nějaká třešinka na dortu. Jízda s Kajmanem v terénu, v reálném prostředí. A tohle z toho můžu to vzít na památku, že bych si to dal pod polštář? Jo, dej si to pod polštář, ono toho docela řel. Teď jsem ještě zahřátý docela. Bylo mi dáno za úkol, že mám uklízet, abych ukázal taky odvrácenou stranu měsíce. To znamená tý práce vojáka. Určitě čeká třešení zbraní. Dnešek byl fakt náročný, takže to nebudeme protahovat a skipneme to do dalšího dne. Potřebuji mít ještě sílu na zejtřek, na tu velkou parádu. Tak kam se mám sednout, chlape? Půjdeš do běže. Dneska je pořádná kosa. A i ty ještě ze včerejška. OK. Já že natočím nějaký záběr zvenčí. Oni ujeli. Dneska ti čeká to vyvrcholení, že budeš střílet za jízdy, bude to dynamická střelba na terčovou situaci. Teď tady vidíte, jak naši kolegové připravují vozidlo. Ty vozidla prostě už mají svý nejlepší za sebou, ale furt jsou jakoby dobrý, ale těšíme se na nový. Vezmeme to odzadu nebo odpředu. Tak na předek nebo na zadek? Asi na předek. Začneme, pojďme na střed. Vidíš tady kanistry, to auto má bez nějakých 600 km. Je tady spolujezdec, ten se většinou ovládali ten kolo. Tady sedí veliko, všechno toho týmu, že jo, šestičlennýho, podsedí jeden bude starý, který hlídá nějakou hodinu. Další je logicky vyvěží. Auto je koncipovaný tak, abyste si pokryli celou 360. Taky máš rád dobrodružství? Tak se přihlas na můj letní adventure camp. Příslušníci ozbrojených a záchranných složek mají 10% slevu. Přímo tady na webu. Kemp se už pomalu plní, tak se včas zaregistruj. Kluci si tady pro mě připravili nějakou stage a já za jízdy budu střílet po terčích, které jsou tam připravený. Dobrý, je to tam, že? Jo. Tak jo, ready? Ready. Set! Kamera,
OK. Hlavně netref tu sekiru, jo? No, to já se jí snažím vyvarovat. Střílej bokem, jo? Hlavně ti netrefíš. No, já radši střílím bokem, ona se toho bojím. Střílej. Hovno. Řidiče to vytočí, vytoč to doprava! Řidič, vytoč to doprava! Vytoč to je doprava! OK. Jo. Tak poslední stage. Závada, došla munice. Ale celkem, když jsem se díval, tak ti to docela padalo, což je dobrý, ono to je jako strašně těžký něco trefit, byť je to blízko za jízdy, že jo? Protože všechno se hejbe, auto jede terénem, zatáčí řidič jako takhle, jak potřebuje. Teď to vidíš sám, jak tady prostě jedeme v podstatě po rovný cestě a jak to s náma háže. Máme hotovo. To byl rachot. Bylo to náročný, ale myslím si, že to bylo docela dobrý, že ti to šlo. Nedopustil se žádného porušení, žádných bezpečnostních opatření, střelil s tím, kam směl. Závady si odstraňoval, to se prostě děje. Sám si viděl v rámci tady toho tvýho třídenního výcviku, jak dlouho trvalo připravit tu techniku, nabít náby a tak dále. Pokud nemáte ještě odběr na Hero Hero, kde je bonusový obsah, podcasty se všema lidma, se kterýma natáčím, tak dejte dole v popisku kliknout odběr a můžete se podívat. To je za nás asi všechno. Mějte se hezky, buďte dobří a vidíme se zase příště. Přesně. Cool.